Zdravím lidi u videa na hru Star Wars. Moment, něco tady posu. Nepadej, hlavně ať to nerozpadne. Tak. Na hru Star Wars. The Force Unleashed. Takže, jdeme na to. Samozřejmě nebudu začínat úplně od začátku této mise, ale nějak asi od středu. Jo, asi nějaký střed to bude, nebo... Ale to je jedno. No a rozhodně to nebudu počítat jako Workout the Beginning. Což znamená Workout začátek a v češtině se to jmenuje Warcraft první střed. Za prvý. Zkazilo to Warcraft. Já jsem ho sice nehrál, ale podle věcí, co říkal můj kámoš ve škole, tak to určitě musí být dobrý. Už jsem to všechno vzal zpátky, takže já doufám, že už mě nebudeš hejtovat. A za druhý a za třetí. Warcraft the Beginning, nebo i Warcraft začátek a v češtině se to jmenuje Warcraft první střed. A za třetí, čeští dabeři jsou youtubeři. To bude krásný, musím říct. Takže tohle jsme my v té týře. Starkiller, Biomechanical, Mechanical Nightmare. Takže jdeme na to. Počkat, mám svůj černý meč? Mám? No jasně, že ho nemám. Lightsaber, jsi černý. Tak. Jo, mám černý. Já vol. Takže jdeme na to. Takže pojďte sem. A musím říct, dávám hodně velký damage s tím černým. Háje. Sekej! Rozsekáme ty rebelský parchanty. Dobře, on je asi už mrtvej, že jo? Pro jistotu. Kentucky Fried Chicken. Ok. Nech dneska bude uploadnutý dvě videa, tady tohle a ještě moje reakce na Five Nights at Freddy's The Location trailer, ve kterom uvidíte všechny moje reakce na trailer, který už jsem viděl asi jednou nebo dvakrát. A plus pár mých věcí, co jsem tam říkal. Je to teda video ze včerejška, který bude uploadnutý až dneska, takže moment. Unlimited energy. Moment! Ne! Unlimited! Sniper! No už. Tak jo. Proč střílíte do zdi? Tomu říkám přesnost. Já stojím tady a budu střílit do zdi. No dobře, no. Pojď sem! Tak. Kde seš? Dáme. Hoj, chlape. Jo. Chceš spolupracovat? Prolítni se. Se myslím. Myslím, že tady by měl být boss. Počkat.
Jo, to je zase tady tohle ten Elite, tyjo, s minigunem. Pojď sem. Když konečně tady půjdou ta Stormtroopy, už je chci končit na své straně. Jak se otáčí ten meč? Tak tohle jsme my, takový úplně brutalistický partan. Jo. Masakr. To je první boss, jinak jo. Luke Skywalker. Sakra. To si dělají ze mě srandu. No. Uvnitř nic není. Zepni. Jo, dobrý, jsou mrtvý. Kontrolu 8 minut. No, ale dělám dva party, no. Dva party udělám, no. To je ten problém, nic tam skoro není nevidět. To je ten problém. Kyborgovská nestvůra jde zpátky do akce. A ne, není to Arnold Schwarzenegger. Je to něco horšího. Něco, co říká, že zvykli dva. Tři lidi najednou za cenu. Jedné velké temné síly. Tak, tady zůstaneme konečně pod kontrolu ty lidi, jo. Jo, musíme.
Tak, teď tady bude menší přestřelka, protože mý vojáci právě šli jdou do útoku, ano, jsou to ti vojáci, tady imperiální. Ten si nabil tu zbraň. Imperiální vojáky nechám, ať se tady zabijou ještě něco. Myslím, že jdu správnou cestou, jo. Když mapa vede tudy, tak prostě musím jít správnou. A musím mě právě bouchnout zdroj. Aaaa, tuhle tu cestu nedá, vidím. Ten produkty. Tuhle cestu nedá, vidím, kvůli tady tomu. No. No, musíte opatrit. O, oh, jak to jenom? Jak to jenom? Jestli je jenom do toho. Vypij to, jo, jo, jak to mě střílel. Go to steal it. Jak do nich střílej. A ještě když je mrtvej, tak do nich začnou střílet. Jo, teď bacha, teď ze zadu, teď půjdu do zadu, teď půjdu ze zadu. Jo. Až na to, že... Dobře, plán číslo B, tak plán B. Imperiálci jste tady, připravte se, už přichází. Střelíte do něj, je volnej. Tam propadne. No. To bylo jasný. Holokron. Na chvíle. Blbe. Blbej.